Plukovníku, máme tu narušitele, míří k nám 15 kilometrů. Neznámému objektu jste v uzavřeném americkém vzdušném prostoru. Identifikujte se a opusťte prostor východním směrem. Jedničko, dvojko, teď vy, kurz 250 směrem k narušiteli. Objekt je 15 kilometrů odsud, neodpovídá. Neznámému objektu doprovodíme vás na základnu amerických vojáků. Radím, spolupracujte, jinak použijeme sílu. Rozumím. Je to 4500X. Pane, tenhle typ se střelili před čtvrt rokem v Afghánistánu. To musí být omyl. Podívejte se radši znovu. Není třeba, měl jsem v tom šídle kámoše. Volám neznámý objekt. Eskortujeme vás na americký základ. Kde je ta helikoptéra? 8 kilometrů, pane. Moje žena? Ano, kapitáne. Princezny. No proboha, ta ale vyrostla. Koukni na ty její tvářičky. Moc rád bych si ji pochoval. Udělali jsme si krásný dítě. Vím, tohle říkají všichni. Dobrá práce. Směje se jako ty. Už se smála? Poprvé ano. Fakt? A nebyl to jenom pšouk? Ne, je to dáma. Zatím tě sice nezná, ale pozná tě. 4500X, něco tu nesedí. Vidím to, jasně. Ale, něco ruší radar. To ten vrtulník. Sáro? Haló? Sáro? MH-53, i hned vypněte motory. Posádko, vyjděte ven, nebo budeme střílet. Nestřílejte! Pojďte ve střelu! Pane bože! MC, get out of here!